Čau, tady Agil. Dneska se podíváme na to, jak naprogramovat v C-Sharpu hada. Bude to takový jednoduchý, klasický had. Takže hodíme si sem picturebox. Třeba 209 na 209, protože uděláme si ty kostičky velký 16x16, tak aby to bylo dělitelný. Takže 209 na 209. Jo. Tak. Hodíme si sem nějaký rámeček. Jednoduchý. To je ono. Teďkon nějaký score, že jo? Tady na to nevidím. Kudňu. Tak. Tak, takže ta logika té hry bude úplně jednoduchá. Uděláme si třídu. Třídu Snake. Ta bude úplně jednoduchá. V podstatě tam není potřeba nic jiného než že si tam dáme, to si uděláme až potom teda, takže můžeme si sem hodit směr. Ten nám bude udávat, v jakým směru se bude posunovat hlava. A podle té hlavy budeme pak posunovat to tělo. Takže 0 bude nahoru, 1 třeba doleva, 2 doprava, 3 dolů. A teď si uděláme další třídu. A ta bude představovat každou tu část toho hada. No. Tak. A tam my budeme potřebovat v podstatě jenom pozici. Tak. A uděláme si tady konstruktor. Když budeme vlastně vytvářet tyhle ty části těla, tak aby jsme mohli definovat jejich pozici. Tak. Tím máme tuhle třídu hotovou. Ještě si doděláme tuhle třídu. V ní si budeme uchovávat list. V tom listu, do toho listu budeme ukládat ty části těla. Takže si ho pojmenujeme třeba body, jako tělo. Tak. To je ono. Tak. Jo. Dobrý. No. A teď už bychom mohli se nějak přesunout na to nejdůležitější.
Takže hodíme si sem to hada. Hodíme si sem jídlo, což můžeme použít tuhle stávající třídu klidně. Nemusíme dělat novou. Jestli chcete, můžete, ale to je na vás, že jo? Hodíme si sem jako proměnu. Game over. Score. A ještě budeme potřebovat čekovat, který klávesy byly zmáčklý, takže si to můžeme uložit do stringu třeba. Tak. Takže hodíme si sem metodu GameStart. Jak již z názvu plyne, tuhle metodu zavoláme vždycky, když budeme chtít novou hru. To znamená, že zde budeme potřebovat vytvořit toho hada. Takže si vytvoříme instanci toho hada. A jakmile ho vytvoříme, tak si hned zaplníme to tělo hlavou. To znamená, že hlava bude ta částečka s indexem 0. Takže na index 0 se nám teď zavolá tahle částečka. Tak musí to být dělitelný 16, záleží jakou velikost zvolíte, já jsem zvolil 16. Tak. Teď si uděláme to, že teda když dáte novou hru, tak první kostička toho jídla se vám vygeneruje poblíž toho hada. Proč poblíž? Protože na začátku máte pomalou rychlost a ta se zvyšuje, jak jíte další jídla. Takže abyste nemuseli jezdit někam hodně daleko za tím jídlem, tak to první jídlo se vygeneruje kousek od vás. Takže máme danou pevnou pozici generování té hlavy. Takže si uděláme nějaký náhodný číslo, který bude blízký tomuhle. Takže tak. Next. Takže třeba 96 až 92. Takže tady to bude stejný. Tak. To je ono. A budeme potřebovat dva timery. Takže si je sem teď hodíme. Takže budeme mít Snake Update. Snake Update. A interval bude mít 1000. No, to si pak uděláme. A ještě druhý Game Update. Tam necháme interval 100. Takže na začátku teda tyhle ty timery jsou defaultně vypnutý, takže
tady v téhle metodě si je zapneme. Tak. Nastavíme si tam ten interval. Tak. To si taky zapnem. Vyresetujeme si score, že jo? Tak. Jo. Takže hodíme si sem to score. Teď si sem hodíme ještě jeden popisek. Tak. Tady si ho vyresetujeme. Tak. A defaultně teda si nastavíme, že vám ten had pojede nahoru, což samozřejmě dělat nemusíte, můžete si udělat, aby vám to klidně vybíral náhodný směr, ale to už je na vás, jo. Já jsem se s tím moc nepatlal. Tak. Jo. Snake update tick. Takže co teď uděláme? Jo, takže si můžeme, hodíme si sem event. Down. Tak. Teď si tady povodíme ty klávesy zmáčknutý. Tohle to si doděláme potom. Když zmáčknete Enter, tak se vám načte nová hra. To si ale doděláme potom. Takže teď tohle. Takže když zmáčkneme nahoru šipku, tak si to zapíšem sem. Doleva. Left. Dolů. Tak. To je dobrý. A. Teďkon si v tom tady. Teďkon si podle těch zmáčknutých kláves nám to v každém tom tiku toho timeru určí směr. Takže si sem hodíme třeba switch. A taky potřebujeme zabezpečit, aby ten had nemohl změnit směr.
Když jedete doleva, abyste nemohli se otočit doprava, to byste do toho těla hada narazili. Takže to si zapíšem sem. Jednoduchá podmínka. Pokud není opačný směr, tak zatočíme nahoru. Takže pokud nejedeme dolů, můžeme zatočit nahoru. Kdyby jsme jeli dolů, tak nemůžeme zatočit nahoru, protože by jsme do toho těla narazili. Tak. Teď to uděláme všude. Pokud nejedeme doprava, můžeme zatočit doleva a tak dále. Jo. Tak. A teď konc si napíšem, hodíme si sem další switch a podle toho směru budeme posouvat tu hlavu. Posouvat, ne úplně posouvat. Vždycky ji vytvoříme na jiném místě. Samozřejmě dalo by se to dělat i jinak, já jsem zvolil tenhle způsob. Direction. Takže pokud jedem nahoru, tak budem posouvat podle osy Y o jedno políčko. To znamená o 16 pixelů. Ta xová souřadnice zůstane neměnná, pokud jedeme pouze nahoru, že jo? Takže takhle. Tu y-novou si posuneme o 16. Tak. Takže pokud jedeme doleva, si budeme posunovat po ose X 16 pixelů a Y souřadnice zůstane neměnná. Pokud pojedeme doprava, tak se zase budeme posouvat po ose X. Pokud jdem dolů, tak po ose Y. To bychom měli tohle. Jo. Teď si napíšeme, aby se nám to zrychlovalo. Takže budem to zrychlovat podle toho, kolik už jste snědli toho jídla. Samozřejmě můžete si vymyslet na to vlastní vzoreček. Já jsem splácal něco takového. Takže vezmeme základ. To je těch 1000, to si vydělíme. Tím počtem. Vynásobíme 19, vydělíme 10,
To znamená, vynásobíme 1,9. Jo. Dobrý. Jo, kecám. Tak. A v tom každém snake updateu se nám bude překreslovat ten picture box. Takže si ho přejmenujeme třeba na no necháme si ho takhle, to je jedno. Takže vykreslíme si toho hada. Budeme ho vykreslovat v cyklu. A budeme ho vykreslovat odzadu, proto aby nám ta hlava se vykreslila jako poslední a byla na vrchu, aby se třeba nedostala pod tělo hada a tak dále. Aby byla prostě na vrchu. Takže nějaký cyklus. Je, co to je? Jo, jsem volno. Si říkal, co s tím je. Tak. Takže hlava bude mít hlava bude mít tmavě zelenou barvu. Takže hlava má index 0. A? Tady nemám barvu. Nemám. Takže sem hodíme barvu. Tak. Tak. Jinak tělo bude mít barvu takovou světle zelenou. Tak. A teď k tý samotný tomu samotnému vykreslování. Tohle to bude. Ne, kecám. Takže tady si to všechno vykreslíme tím cyklem. Co nám chybí? Jo. Tak.
ještě ta velikost. Takže 16 na 16. Tak. To nám nakreslí takový pěkný čtverečky. Aha, takže co s tím uděláme? Jo, musíme si tady zavolat ten game start. Tak, máme hezký čtvereček, ještě mu uděláme rámeček. Tak, ten bude. Ten bude černý. Tak. Vidíme, jo. To je ono. To je přesně ono. Jo, teď mi vlastně došlo, že tady ten picture box máme 209 na 209, což já jsem vám říkal, že to je dělitelný 16, není to dělitelný 16. Je to 208 na 208, ale přidal jsem tam jeden pixel kvůli tomu rámečku právě. Ten tak na okraj. Teďkon se nějak budeme muset vrhnout na ten pohyb. Takže jak my to uděláme? Jo, tady vlastně posunujeme tu hlavu, to už máme. Proč se nám to nehýbe? Aha. Tak, už se nám to hýbá. Jenom jsem to zapomněl překreslit. To je ono. Tak, super. Dobrý. Takže už jsem dvakrát přišel takovým nedopatřením o zvuk.
Tak snad se to teď už povede. Takže komentuju to teď dodatečně. Teďkon si uděláme metodu eatFood. Takže je jasný, že půjde o to sníst jídlo. A když hacní jídlo, tak povyrosteš, jo. Takže pokud existuje jídlo a teďka napíšem kolizi, pokud hlava hada je na stejné pozici v souřadnicích jako jídlo, tak spolu kolidují, takže ten had ho může sníst. A když had sní jídlo, tak mi to jídlo vymažem, což ani není vlastně potřeba, protože ho pak zase vytvoříme na jiném místě, ale to je jedno. A had povyroste, takže takže do toho listu, do toho body, přidáme další částečku na konec toho hada na ocásek. No. Jinak mi teď kamarád psal, že je venku dvojitá duha. Vypadala fakt hustě. Jako ještě v životě jsem neviděl naživo dvojitou duhu. A připomnělo mi to takový video, jmenuje se to nějak Double Rainbow, nebo nevím jak. Já vám to hodím do popisku videa, je to docela sranda. A vzniknul z toho i pak takový song. Ten je taky dobrý a taky vám tam hodím ty fotky té duhy. No. Tak. Teďka si uděláme metodu na generování jídla. A uděláme si tam takovou vychytávku, že to jídlo se nebude generovat na pozici, na který bylo před snězením, a nebude se generovat na pozici, na který je ten had. To s tím, že se nebude generovat na pozici, na který bylo před snězením, je trošku blbost, když nad tím teď tak uvažuju, protože teoreticky, když byste skoro dohráli hada, zbývalo by vám poslední políčko, tak by se tam to jídlo... Jo, mohlo by se tam vygenerovat. Teoreticky, no, nemusí tam být tahle vychytávka, ale já jsem ji tam teda dal. To je na vás. Takže jde o to, že pokud jídlo existuje, nebylo snědeno, tak si jeho souřadnice zapíšem do proměnný. A potom jednoduše srovnáme to náhodně vygenerované číslo s tou pozicí uloženou, a pokud se nebudou rovnat, tak dojde k tomu vytvoření toho jídla.
A pokud teda jídlo bylo snědeno, tak se nám vygeneruje náhodně ta pozice a my si zjistíme, jestli nám ta pozice vyhovuje. No. Jo, nějak mi to trvá. Jsem nějaký pomalej. Jo, tak teď si cyklem projedem to tělo hada, aby jsme zjistili, jestli se nám ty vygenerované souřadnice náhodou neshodujou s těma souřadnicema těla hada. Sousedovi z Haranti mi vyhlásili válku vodníma pistolema. Jen aktualizuju status, než se mi ohřeje voda v konvici. To jsou vtípky, ty. Včera večer jsem byl svou přítelkyni představit rodině. Moje žena se chovala jako totální idiot. Denně chodíš domů ožralej. A co já? Co děti? Měj rozum, stará. Přece nebudeme chlastat všichni. Proč se tyhle roztrhaný šprcky válí na gauči? Prosím tě, naše děti mají přece jména. Tati, proč jsem dostal na Mikuláše lopatu? Ne, lepší to bude takhle. Tati, proč jsem dostal k Vánocům lopatu? Abys mohl uklidit to hovno, co dostaneš pod stromeček. Když jednoho dne syn přijel domů z kolejí a oznámil nám, že je gay, dost mě to překvapilo. Jako malej přece anální sex nesnášel. Princezna na hrášku.
A když nemáte hrášek, tak ji udělejte na cibulce. Jak poznáte, zda jste v severní či jižní Koreji? Jednoduše, podle kůry stromů. Pokud je lidi kolem vás okusujou, jste v té severní. Tak, teď si vykreslíme to jídlo. Když jsem byl souzen za sdílení dětské pornografie a soudce se zeptal, jak vám zní 5 až 6 let? A já odpověděl, sexy. Tak jsem si asi moc nepomohl. Tak, teď se nám to jídlo nevykresluje proto, že jsem tamhle při tom vytvoření jídla udělal překlep v té Y souřadnici. Tam bylo, vidíte, 962, což je blbost, jasný, že to nebude vidět. Takže já si toho všimnu až za chvíli, jo. Teď to komentuju dodatečně, takže už to vím. Jednou jsem pozoval nahý pro časopis, i když ten trafikant vypadal, že by radši peníze. Nechápu hru na babu. Přece když máš babu, tak nehoníš. Nejradši spím nahý. A že se to průvodčímu nelíbí, to je jeho problém. Takový vtipy, jo. Jo, tohle je dobrý vtipek. Člověče, jsem slyšel, že se oženil. No, to jo. Tak to teď musíš být šťastný, ne? No, musím. Dobře, chápu, asi vám to nedošlo úplně, ale... Pane králi, splnil jsem své slovo. Zde v pytli jsou 3 dračí hlavy. Děkuji, princi, já plním slovo své. Zde v pytli je ruka a srdce princezny. Tak, konečně jsem si toho všimnul. Tak, takový vtipek z reality. Spíš takový postřeh. Mám dost peněz na pohodlný život až do smrti. Pokud teda zemřu dneska odpoledne ve 4. Víte, jak rozesmutníte instalatéra? Vyvraždíte mu rodinu. Tak, teď si zavoláme metodu na to jídlo. Tak, teď vidíme, že už se nám tam vytvoří ta kostička a vždycky se vytvoří na místě té poslední kostičky v listu, takže se teď překrývají.
To znamená, že nás čeká nejdůležitější a nejtěžší krok v celém hadovi, a to posunovat to tělo hada. Je to krátkej algoritmus, ale abych pravdu řekl, taky jsem nad ním musel chvíli přemýšlet. Jde to zase udělat různýma způsobama. Mě to napadlo udělat takhle. Takže projedeme si toho hada zase cyklem, projedeme si ho od konce. Hlavu projíždět nemusíme, protože tu posunujeme samostatně podle šipek a direction. A jde o to, že projedeme to tělo hada a vždycky tu projížděnou kostičku posuneme na tu kostičku přední. A to je celý. Včera v noci jsem znásilňoval ženskou. Brečela a řvala na mě. Prosím, mysli na mé děti. Děvka jedna zvrácená. Myslím, že vtípky z Twitteru by už asi stačily. Tak, tady vidíme to projíždění. Snakebody.count minus i minus 1. To minus 1 nám dá právě tu pozici kostičky před tou projížděnou. Tak. A jestli tam teď ten zvuk nebude, tak už se na to asi fakt vykašlu. Tak. A už nám to hezky funguje. Takže nejhorší máme za sebou. Teď už se můžeme jenom kochat, jak nám to pěkně funguje. A teď už zbývá dodělat jen takový ty věci jako kolize. Potom, aby jsme nemohli vyjíždět za okraje. Skóre. Tady vidíme, že není hotová kolize. A skóre a restartování hry. Takže teď si uděláme metodu na ty kolize. Jednoduše budeme testovat kolizi mezi hlavou hada a tělem. To znamená, že budeme srovnávat
Souřadnice, hlavy hada se souřadnicím částí těla hada. To znamená, že si zase budeme muset cyklem projet celého hada. Takže tady vidíme, že testujeme souřadnice hlavy se souřadnicema toho těla. Tady jsem zase udělal chybu, napsal jsem tam jedničku místo ička. Zase bude trvat 100 let, než si toho všimnu. To se prostě stává. Aspoň mě teda. Tak, teď si tady testujeme, jestli je had, jestli je hlava hada za okrajem. A pokud je, tak prostě game over. Tak a pokud je game over, tak si vypneme timery, aby se nám to už nepohybovalo. A do toho popisku si dáme text, že má hráč zmáčknout Enter, pokud chce hrát znova. Tak, teď si sem do toho game updateu zavoláme tu metodu kolize. A ještě si sem dáme
Počítání skóre. Tady jsem teď udělal chybu. To má být if food rovná se nul. Pokud jídlo neexistuje, to znamená bylo snědeno, tak se skóre navýší o 1 a zobrazí se to v labelu. Tady vidíme tu chybu. Tak, už to vidím. Tak. Super. Už to funguje. Tak vidíme, že kolize nám pořád nefungují, protože jsem tam udělal takovou chybku. Netestuju tam celé tělo. Tady to vidíme. Tak. Teď už nám to bude fungovat a už zbývá jenom dodělat, že pokud je game over a pokud zmáčknete enter, tak se spustí nová hra. Tak, to je ono. Super. Tak, tady máme ten enter. Takže pokud je game over, tak zavoláme metodu game start. Tak. A myslím, že to je tak nějak všecko. Teď už by nám to mělo hezky pěkně fungovat. Samozřejmě můžete si to udělat úplně jinak. Můžete to předělat, inspirovat se, vylepšit a podobně. Pokud jste to zhlédli až do konce, tak vám moc děkuju. A budu se na vás těšit zase někdy příště. Ještě chvíli počkáme. Všechno funguje, jak má. Tak, to je ono. Takže díky moc. Mějte se někdy příště. Čau.